Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané R1 a pouštíme se do druhého cvičení. Tento typ cvičení zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení. Dejte se do práce, držím vám palce. Vy máte hotovo, tak teď je řada na mě. Nejdříve si přečtu zadání, říkej a vyber. Tak, nejdříve si řeknu, co je na těch obrázcích. Vy mi pomůžete. Řeka. Řetěz. Řepa. Tohle je bledule, to není sněženka, bledule. Piano. Řetkvička. Dobře. A teďka vybrat. Řepa, ž. Ano, vybíráme ta slova nebo ty obrázky ke slovu, která začínají na ž. Takže řeka, ž. Řetěz, ž. Řepa, ž. Bledule, b, -m, mm -mm, žádný křížek. Piano, p, taky. Řetkvička, ř. Tohle je moje řešení a to, tohle slovo také začíná na ř. Takže řetkvička, řeka, řetěz, řepa. Porovnáme, máte to stejně, jsem rád, že jsme se shodli a teďka tady budou ubíhat obrázky. Takže říkejte, co je na obrázcích. Všechno je na ř. Řetkvička, Řasy, řízek, řidič, řetěz, řepa, řeka a ještě jednou ten řízek. Fajn. Tak prověříme. Poslouchejte kolegu. Řeka, řetkvička, řidič. Tak, a vyberte rámeček, kde jsou obrázky odleva doprava, takto seřazené. Tak, vidím zelenou barvu, řeka, řetkvička, řidič. Dobrý, jdeme dál. Řetěz, řasy, řízek. Drábarva řetěz řasy řízek. Řízek. Řepa řeka. Opět zelená řízek, řepa, řeka a Agáta nás chválí. Jsem rád, že nás chválí, ale nám ještě zbývají dvě interaktivní cvičení, na která se podíváme v následujícím videu.